Pojďme se přestat bavit o jednotlivostech a spíš se pojďme podívat, jak to tam dopadne. Dobře, pojďme se bavit o těch jednotlivostech, protože jednotlivosti tvoří celek. S tím možná budeme muset se nějakým způsobem vypořádat. Ono to tam dopadne katastroficky. K tomu se určitě dostaneme, jak to dopadne. Pojďme se bavit o tom, co se všechno té krize týká, prosím. No, krize se týká to, že to dopadne katastroficky. Že se samozřejmě Ukrajina rozdělí, že evidentně tam bude občanská válka, že tam poteče krev a že... Dobře, a to má přeci jednotlivé prvky, pane Vyvadile, což znamená a obnáší, že se budeme bavit o tom, jak se události vyvíjejí. Takže se vás ještě jednou zeptám na to, jestli schvalujete podobný postup, schvalujete podobné proklamace. A co přesně řekl, tak mi to zopakujte. V podstatě jednoduše a zkráceně řečeno vyhlásil ukrajinské armádě válku a žádá Rusko o to aby se zapojila vojenskou tak nepochybně už dneska jsou povstalci, že? Čili podle mezinárodního práva mají právo nějakým způsobem jednat. Evidentně je tam z jedné strany jsou tam povstalci na straně kyjevské chunty, to jistě máte ráda to slovo, a na druhé straně jsou povstalci, které jsou z druhé strany východní Ukrajiny. Čili na Ukrajině momentálně máme jedny povstalce, druhý povstalce a ty povstalci teď jedni se chovají naprosto stejně jako druzí se chovají. Metody Majdanu se přesunuly na východ, čili naprosto všichni jednají v pořádku. To znamená, schvalujete vyhlášení války v této podobě? No já musím konstatovat, že všechno začalo Majdanem. Bez Majdanu by paní redaktorka nevnucíte mi to. Samozřejmě, že ne, bez ale já neříkám, vás to nezajímá, že se o Majdanu nebudeme bavit, ale ne, těžko se potom vrátíme k tomu, co se stalo včera. Takže se vás ptám na to naposledy. Tohle to je drobný detail, to může. V podstatě i to, že byla vyhlášena válka tímto způsobem. To je v pořádku. Jakou legitimitu k vyhlášení války má podle vás samozvaný nezvolený vůdce separatistů? Vy jste to už trochu naznačil. Tak přesně, jak jsem to naznačil. Máme tam samozvanou vládu v Kyjevě. Můžeme to nazvat částečně, že je to asi chunta. Já jsem se dneska díval na jejich personální profily, zejména to, jak bývalý toho prozatímního prezidenta, tajemník Komsomolu, potom ředitel tajných služeb, který zlikvidoval dokumenty o Tymošenkové. Já musím říct, že já bych nikomu z těch z toho Kyjeva nepodal ruku. Tam je klíč. Tam je klíč. Takže podle vás ta legitimita je naprosto nulová. Nespochybnitelná. Teď mám na mysli samozvaného nezvoleného vůdce separatistů. Ne, to je naprosto stejná. Tam jako tam. Oba dva momentálně v Ukrajině neplatí žádná pravidla, paní. To znamená ani jeden z táborů. Ani z jednoho táboru, samozřejmě. V tomto chvíli, jakým způsobem vyhodnotíte to, co se stalo na východě Ukrajiny? Jakým způsobem hodnotíte to, jak byla provedena referenda? Jsou podle vás legální, jsou podle vás legitimní? Pojďte se, paní rektorko, když nás Luboš Zaorálek řekl, mě zajímá názor Majdanu a podle toho je třeba se rozhodnout a ten Majdan neměl žádný rozhodovací právo, tak já musím říct, když jsem viděl ty tisíce lidí, kteří čekají, aby mohli hlasovat, tak je to asi tak 1000krát legitimnější, než to, co bylo s tím Majdanem. Z formálně právního hlediska to já vůbec nechci zkoumat. To ani mě upřímně... Vy jste přeci právník, tak to by vás mohlo zajímat z formálně právního hlediska, jestli já to vám je, řeknu nebo upřímně, legitimní. Ale víte, že to nikoho nezajímá. To není podstatné, mě to ani nezajímá kyjevskou vládu. Evidentně to zajímá celý svět, Evropskou unii, českého prezidenta. Samozřejmě, že to už otřáslo Ukrajinou a samozřejmě, že Ukrajina už se nevrátí do těch normálních kolejí. Jak hodnotíte legitimitu těchto referend? Jsou podle vás tedy legitimní? Jsou v každém případě. Legitimní jsou v každém případě. Protože prezident Miloš Zeman řekl, že podle jeho názoru nejsou legitimní a že nelze o legitimitě v této souvislosti Miloš Zeman toho v poslední době napovídal, že toho fakt vážně neberu. To znamená, vaše názory se na pohled na Ukrajině naprosto rozcházejí? Rozcházejí, naprosto. Moje názory se rozchází vlastně se všemi politiky. A když se budeme bavit o legalitě těchto referend? Legalita z hlediska mezinárodního práva? Z hlediska možná i vnitrostátního práva na Ukrajině. Víte, a já musím říct, že se mi hrozně líbí argumentace Spojených států, když se diskutovalo o Kosovu, za to bylo legální, tak Mezinárodní soud řekl, pro účely mezinárodního práva je zcela nepodstatné, jak to rozhodují vnitrostátní předpisy. Takže já musím říct, že si myslím, že to je i může to být legální z hlediska mezinárodní práva, ale hlavně
A z hlediska vnitrostátního práva vás to nezajímá. Počkejte. Ptám se na to, protože podle premiéra Bohuslava Sobotky, také je to právník, bylo referendum protiprávní a odporující ukrajinské ústavě. No, takže s ním nesouhlasíte? No samozřejmě, že ne. Tak mě to nezajímá. Toto mě nezajímá. S čím názorem, s kterým názorem vy se stotožňujete, protože legalitu, legitimitu nehodnotila ani Ruská federace. Máte jenom vlastní svůj právnický názor. Ne, já jsem vám už před půl hodinkou říkal, že na Ukrajině neplatí žádná pravidla. Ta pravidla byla rozbita Majdanem. Nic tam neplatí, ale samozřejmě dokonané skutky stav přetváří. Ukrajina už nikdy nebude obsahovat ty dvě velké oblasti na východě. A mimo vší pochybnost se rozpadne, bude to krvavé, bude to řeš a způsobil to Západ. Spokojená. Má se na základě těchto referend podle vás měnit územní celistvost Ukrajiny? Tak, jak to žádají jeho tvůrci? Já myslím, že to je věc zase toho mezinárodní práva, kdo to uzná nebo neuzná. V každém případě, abychom se dohodli, vy tady pořád řešíte naprosté bezvýznamnosti. Má to politický z hlediska toho, co se děje na Ukrajině, je asi důležité, ano, zdali někdo uzná samostatnost z hlediska Ukrajiny, milá paní redaktorko, je podstatné, že to zcela otřáslo tou Ukrajinou a ta Ukrajina už se nevrátí do toho stavu, jaká měla. Dobře, a podle vás tedy není podstatné, zdali tyto části Ukrajiny připadnou k Ruské federaci nebo zůstanou samostatné? Co si myslíte, že by bylo pro Ukrajinu ideální? No, Ukrajina přece prožije katastrofu, bude k naprostému rozvratu. Tak jak můžete klást takovou otázku? Ptám se na to, co si myslíte, že by bylo správné, protože pak, když zůstane pohromadě, tak se nejspíš rozpadne. Zcela se rozpadne, já myslím, že někde kolem toho Dněpru. K čemu tíhnete vy? K jakému názoru? Jak by to mělo správně dopadnout, aby byly uspokojeny například menšiny, které paní redaktorko, ta referenda vyvolala? V této fázi už nikdo na světě nezabezpečí, že Ukrajina dopadne dobře. Dopadne zle. Je podle vás správně, že není možné například průběh referend kontrolovat? Paní rektorko, vy patrně tam máte naučený ten scénář. To těžko mám naučené, já se ptám na to, jakým způsobem by se ta situace měla řešit. Protože ta situace je v nejlepším pořádku, mimo vší pochybnost, už nikdy Ukrajina nebude celistvá. Vy zase opakujete neustále to, že Ukrajina nebude celistvá, takže pak je otázka o tom, o čem se můžeme bavit. Telegraf, paní redaktorko. Britský časopis jednoznačně říká, že kyjevská vláda má poslední moment, že donutí Kyjev, aby jednal s těmito vládami nebo s těmito separatistami, ano, a potom může být dohoda. Dostáváme k tomu, ale jak to má správně dopadnout, aby už to nemůže se dopadnout. Už to nemůže, protože kyjevská vláda toho není schopna, paní redaktorko. Kyjevská vláda už to vede Dobře, k ale nějaké naprostému řešení kolapsu. přece přijít musí. Válka? Krev? Jí to zavinil Západ. Podle čeho soudíte, že to zavinil Západ? Kde máte důkazy? Protože vy to opakujete samozřejmě neustále, vy o tom píšete často na svém blogu, tak se ptám, na základě čeho toto tvrdíte? Víte, kdo způsobil založení skupiny přátel Ruska v České republice? Já se vás ptám na to, proč si myslíte, že celou tu krizi říkáte, že způsobil Západ. A já se vás ptám na to, na základě čeho. A hovořila jste o pokojných demonstratech a zatím hořely budovy. A paní redaktorko, já musím říct, způsob argumentace váš novinářů způsobuje, že dneska 70% lidí absolutně nevěří České televizi. Vy teď matrně narážíte na ten Majdan, o kterém chcete tedy hovořit. No, Majdan je základ. Podle europoslance Miloslava Ransdorfa, člena KSČM, se dnes slova v podání novinářů a politiků změnila v nástroj zastírání pravdy. A také říká, že na Ukrajině se děje zrada těch demokratických myšlenek, které původně na Majdanu zaznívaly. To znamená, že i on připouští, že na Majdanu původně existovaly demokratické Majdan, myšlenky. A to se jistě my dva shodneme, jak jsem vás už poznal, se toho chopil pravý sektor polofašistické skupiny a byl to násilný převrat. A ten násilný převrat se samozřejmě přesouvá na východ. Že samozřejmě, a on tam řekl jsem jednu zajímavou věc a nebyl to jediný. Toto prohlásil že kromě, na představení, na kterém jste byli. Hele, pojďme se dohodnout. Buď mi budete skákat do řeči, anebo nebudete. Pojďme se i dohodnout na tom, že mi budete odpovídat na otázky. Ptám se vás na to, ale že i podle Miloslava Ransdorfa není právě se skutečně vy se můžete ptát na cokoliv a já vám budu odpovídat na co. Které vedly k tomu, co se na Majdanu stalo. Říkám, takže souhlasíte s panem Ransdorfem. Že
Tam mimo jiné byly nepochybně sociální otázky, demokratické otázky, ale celý problém je, že to podchytil fašistický pravicový sektor, že to všechno dostalo formu násilného Dobře, ale vy jste mluvil o Západu a chtěl jste mi vysvětlit, jak se na tom Západ Paní redaktorko, pro boha, od prvního okamžiku tam byli ministři zahraničních věcí, kteří chodili v čele těch demonstrantů. A podporovali fašistické, nacistické, proti prezidentu složky spojeneckého státu. To já vám garantuju, že toto se nestalo nikde ve světě. Dobře, ale já se vás tam na to propojení s fašisty, s nacisty, o kterých hovoříte. Vždy tam byli přítomní. Svoboda, pravý... A sám jste ale říkal, že tam nebyli přítomni jenom oni. Na Majdanu jako takové. Byli tam studenti, byli tam důchodci, nebyli tam jenom členové nacistické. Ty tam nebyli, ale celý ten charakter samozřejmě má polofašistický charakter. Dobře, jak tedy zorganizoval Západ celé toto hnutí podle vás? Paní redaktorko, byla olympiáda v Soči. Už 2 válečné lodi přijeli do Černého moře z Ameriky. Ty Američani věděli, že to vypukne, věděli, že a taky to platili, že 5 miliard dolarů je 5 miliard dolarů. To byl násilný převrat. To byl násilný převrat, paní redaktorko. To byl násilný převrat. Dobře, ale vy jste se nechtěl zmiňovat a příliš rozebírat tu úplnou příčinu. Vy si myslíte, že skutečně tam nebyli lidé, kteří chtěli pouze a jenom změnu režimu? Protože to, že to mohlo být zneužito, to se samozřejmě stalo. Já souhlasím s Václavem Klausem v tom, že Ukrajina je nešťastným nástrojem cílu prostě Západu, který to použil proti tomu, aby zatlačil někam Rusko. Plně s tím souhlasím. Evropská unie vyvolala ten konflikt, teď nešťastně se na to dívá, evidentně ho není schopna už zastavit, nemá žádné síly a nemá žádné síly ani USA, takže takhle ty věci prostě jsou. Když jste na svém blogu napsal, že by Západ v souvislosti s Ukrajinou měl být poražen, tak nám vysvětlete, kým a proč? No musí být poražen, paní redaktorko. No samozřejmě tím Ruskem. Jakým způsobem? No on už je poražen teď, paní redaktorko. Řekněte nám, jakým způsobem, politickým, ekonomickým, válečným. On už je poražen teď, paní redaktorko. Vy jste mluvil o tom, že bude válka. Já se vás tam na to, jakým paní způsobem. Redaktorko, ona musí být poražen. Paní redaktorko, já jsem říkal občanská válka. Západ je poražen už teď, milá paní redaktorko. Putin nebo Rusko dostalo to, co potřebovalo. Teď milostivě, nebo teď úplně řekne tak, a teď si vemte tu Ukrajinu, o tuto Ukrajinu, rozvrácenou, sociálně zničenou, nacionalistické rozdíl není zájem. To znamená, když říkáte, Rusko má to, co potřebovalo, znamená to, že zvítězilo. A že o to také usilovalo? Ne, ono jednalo vynuceně. V té době, kdy to začalo... Ptám se na to, protože jste použil pojem potřebovalo, ale aby jsme si rozuměli. Takhle, samozřejmě, že tady souhlasím s Alexandrem Vondrou, že je schopno Rusko využít toho momentu, kterým evidentně potřebovalo, když už ta situace nastala. Protože nepochybné je, že by vláda jak si zastavila, znemožnila ten přístav a oni by museli zničit své loďstvo. O tom není sporu. Podle ruského politologa Andreje Borisoviče Zubova se na Ukrajině odehrává nový druh války spočívající v odtržení kraje jedním státem. Já думаю, že na samém děli to сейчас myslím, že to, co nyní probíhá na Ukrajině, je rozhodně válka. Když všechno jmenujeme správnými jmény, je to válka mezi Ruskem a Ukrajinou, protože obvykle bývá válka za účasti velkého množství vojsk a techniky, ale my tady máme na mysli novou válku. Odtržení kraje je jedním státem, připojení k jinému státu, to je vojenský akt násilí. Vy se usmíváte, toto pojetí vám není blízké. Já musím poctivě říct, já jsem tohohle pána včera poslouchal. Ten mimo vší pochybnost nebude mít elementární podporu v tom Rusku, takže to za prvé. Za druhé, základní problém je hluboká nenávist k Putinovi a všechno tomu převáděl. Tak. Rusko nepochybně proti Ukrajině neválčí, tam taky vůbec nejde o Ukrajinu. To je spor mezi Západem a Ruskem, protože Západ chce někam Rusko dotlačit. Na počátku byl samozřejmě zájem i Západu
i Ruska z hlediska Ukrajiny jako výhodného celku buď do Evropské unie, nebo aspoň politicky do Evropské unie, anebo do Euroazijského unie. Dneska o to absolutně nemůže mít už Rusko zájem, protože Ukrajina je nepotřebný, nepoužitelný subjekt, který prostě bude rozvrácen a nikdo to nezaplatí. I přesto, že prezident Vladimír Putin říká, že rozpad Sovětského svazu byla největší geopolitická chyba 20. století. Paní redaktorko, buď mi kladete otázky, které mají nějaký smysl, tohle to nemá, tak dál. Ptám se na to, zdali Vladimír Putin tímto nenaznačuje, že skutečně, takhle jste říkal, že využil situace, by nestál o ten rozmach, který se týká pojďme se domluvit. Vlivu moci Ruska a zemí, které byly součástí Sovětského svazu. Tohodle. On nepochybně před 6 měsíci si přál možná velmi intenzivně, aby Ukrajina byla součástí toho euroazijské. O tom se bavíme. Vy jste říkal, že to je nesmyslná otázka, ale sám na ní teď odpovídáte. Před 6 měsíci. Dnes vám vylučuju, že by měl o tuto Ukrajinu zájem. Takže před 6 měsíci oni zájem měl. Ano, teď protože už zájem nemá, protože za, blíže než protože za Janukovyče byla ještě relativně svéprávná, relativně uspořádaná. Ale nebyly tam separatistické tendence, jako jsou dnes. To znamená, ty mu už je to prostě země, která si nikdy nevzpamatuje. Takže o takovou zemi, ať si klidně ten Západ vezme. O Krym ale zájem se nakonec ukázalo. Měl. Ještě jednou si poslechněme komentář historika Zubova, který tvrdí, že Ruská federace nepotřebovala ani Krym a šlo pouze o posílení moci ze strany Vladimira Putina. Myslím, že se vůbec nejedná o Krym. Pro Ruskou federaci Krym je zcela nepotřebný ani strategicky, ani politicky. Jde o zachování stability moci, která se zakymácela po falzifikacích, po neúspěšných volbách. Kdyby byly úspěšné, nemuseli by se falšovat. Takže to vše vedlo Putina k tomu, aby použil expanze jako vyzkoušené metody. Tak jestli mi můžete ještě prosím jednou vysvětlit, proč si myslíte, že před půl rokem zájem... Můžete mě protože byla Ukrajina ještě svéprávná, uspořádaná země. Ale tehdy neexistovaly oblasti na Ukrajině, které by chtěly připojit k Rusku. Jako se to stalo například v neděli. A co to jako s tím souvisí? Souvisí to s tím, že ekonomicky někdo bude muset říci, zdali ano či nikoliv. Co? Ano, nikoliv. Jak to nakonec dopadne? Zdali se oblasti na východě Ukrajiny připojí k Ruské federaci, zůstanou samostatné či nikoliv? Vladimír Putin asi se s tím bude muset nějakým způsobem vypořádat. Ale abychom se dohodli, já vám řeknu, co si myslím. Mimo vší pochybnost je to v této fázi asi nejschopnější světový politik. Jsem přesvědčen, že v této fázi nebude dělat absolutně nic. Absolutně nic. Proto vůbec nemohu souhlasit s tím Zubovem, že bych chtěl vůbec nic. Maximálně někde budu mít vojska a zaplať pámo, že tam jsou, protože ukrajinská takzvaná vláda by zcela zmasakrovala východ Ukrajiny. Kde, že tam jsou, že jsou podél těch hranic, protože to je jediná záchrana. Vy jste také napsal, že prezident Putin na Krymu není agresor. Co tady znamenala podle vás přítomnost ruských vojsk v době konání březnového referenda? Paní redaktorko, právě proto jsem založil ty Přátelé Ruska, když jsem poslouchal tyhle vaše otázky. Vás ptám, co si myslíte, zdali to bylo oprávněné či nikoliv, zdali to bylo porušení mezinárodního práva či nikoliv. 25 000 vojáků tam mohli mít na tom Krymu a oni jich tam měli pouze 22 000. Není to porušení. Ještě máte nějaký problém? Mám dotaz na to, zdali souhlasíte s přítomností ruských vojsk v době konání referenda a zdali takovéto referendum je možné považovat za legitimní. Samozřejmě byly zcela legálně, zcela legitimně na základu smluv s Ukrajinou. Zcela v pořádku. Podle bývalého ministra obrany Luboše Dobrovského, ale ty ruské jednotky musí podle smlouvy, kterou mají uzavřenou, respektovat suverenitu Ukrajiny, její zákon, nesmí se vměšovat do jejich vnitřních záležitostí. To není vměšování do vnitřních záležitostí, pakliže se koná referendum. Dobrovský je další nemocný člověk, který prostě celý svůj život věnoval boji proti Rusku. Nezajímá mě dál. Takže vy souhlasíte s tím, aby ruská vojska kdykoliv mají pocit, že naplňují smlouvu, mohla být přítomna? Já jsem vám teď před chvilinkou řekl, že tam ten Putin v žádném případě teď nikdy nepůjde. Rozumíte česky? Bavili jsme se ale o Krymu a tam byl a nepřiznal to
v průběhu konání referenda, ale až 17. Kdy tam bylo 22 tisíc vojáků, jejich, které tam mohly být. Co to povídáte, že tam nepřiznal? Kdy tam bylo 22 tisíc a mohlo být tam 25 tisíc. Paní rektorko, víte vůbec, jaké otázky kladete? Ano, bavíme se o době konání referenda a bavíme se o tom, já si myslím, že nepřemýšlíte Evropská vůbec. unie a všechny mocnosti světa, výjima Ruské federace, je ještě schopen mi někdo dát vodu? Můžete si vzít tady mou vodu. To jsem rád. Se označili v podstatě toto konání za porušení mezinárodního práva. Já se vás ptám, vy si myslíte, že to tak není? Ne, je to zcela v pořádku. V tuto chvíli, kam si myslíte, že směřuje Evropa, protože vy říkáte, že může za to, co se děje na Ukrajině. Jak by se z toho měla vyvázat, co by mohla udělat pro to, aby to nedoskončilo Evropa má tak špatně, jak říkáte? Evropa má jedinou šanci, kterou teď neudělá a potom už nemá. To je stejný scénář jako egyptské jaro, paní redaktorko. Vzpomínáte si, jak to tam bylo? Nadšení, obrovské nadšení, volby, Mursi se stal prezidentem, dneska je ve vězení. Evropa už nemůže v této fázi, protože není schopna sebereflexe, udělat vůbec nic. Tam bude rozvrat. Na Ukrajině. Na Ukrajině. Který podle vás není možné zastavit. No, Evropa zatím nic pro to nedělá. Co dělá Evropa pro to, paní redaktorko, aby zastavila ten rozvrat? Řekla pro boha tomu Kyjevu, nesmíte tam střílet do těch lidí. Řekla něco takhle podstatného, nedělá nic ta Evropa. Dobře, ale vy sám dobře víte, že to násilí se odehrávalo na obou stranách, nebo s tím nesouhlasíte? Paní redaktorko, s touto já jsem vám přece řekl, já předpokládám, že jste trošičku i vzdělanější člověk. Víte, že když započne násilí, ne, ale vy tak se lavinovitě samozřejmě momentu, kdy říkáte, že někdo někomu možná ubližoval, možná ho zabil, ale na druhou stranu víte, že na Majdanu se odehrávaly násilné střety z obou stran, na východě Ukrajiny taktéž. Že kdyby, my jsme, helejte, víte, mě trošku uráží. To znamená, vy to zjednodušujete úplně stejným způsobem. My jsme Česká republika. My jsme během 6 dnů svrhli komunistický režim. Nebylo zapáleno jediné auto, nebyla zapálená jediná budova, nebyl zapálen jediný policista. My jsme civilizovaný národ. Na Ukrajině 5 měsíců zapalovali policisty, byl to násilný převrat a každá revoluce, proboha, tak já nevím, jestli jsi to někdy studovala, každé násilí plodí násilí a to se šíří dál. Tomu už teď v této fázi nezabráníte, pokud Ukrajina nepřikáže, pokud Evropa a možná zejména USA pro Evropa už takový jako význam moc nemá. Že prostě musí okamžitě se za každou cenu, zdůrazňuji, dohodnout s východem Ukrajiny. To je povinnost Evropy. A potom by možná tomu zabránila. Na druhé straně já vylučuji, že východ Ukrajiny je vůbec ochoten se Západem jednat, protože oni celkem logicky, já když poslouchám pana Schwarzenberga, oni musí vidět v Západu svého nepřítele. Jako stačilo poslouchat pana Schwarzenberga a já chápu, že NATO je pro ně nepřítel, já chápu, že my jsme pro ně nepřítel, řekl bych, kdyby poslouchali vás, vy jste pro ně nepřítel, takže paní redaktorko, ta situace už je teď takhle zabetonovaná. Pane Vyvadile, díky za to, že jste přišel do interview ČT24 a nashledanou. Díky. Za malou chvíli začínají události, tak se na ně